Mahmud Murodovning jangi esa sanoqli kun qoldi. Hamyurtimiz yengilmas jangchi Ali Asqaf Qizriyevga qarshi jang qiladi. Bu jangni qayerdan jonli efir ko'rish mumkin va jang soat nechida degan akalarim uchun to'liq ma'lumotni shu videoda bilib olasiz. Assalomu alaykum, shum bo'ladi kanalning qaddi baland qadrdon akalari. Akalarim, sizlar uchun bomba videolik tayyorladim shu kichkina mehnatimizni qadrlagan holda. Shu videolikimizga bir don like bosib qo'ying. Har qanday kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, subscribe qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha, aytgancha videolikimizga like bosish mutlaqo bepul. Xabaringiz bor, hamyurtimiz Mahmud Murodov 4 fevral kuni tashkil etiladigan UFC Fight Night turnirida dog'istonlik mag'lubiyat nimaligini bilmaydigan Ali Asqaf Qizriyevga qarshi oktagonga ko'tariladi. Ali Asqaf Qizriyev o'ta kuchli jangchi, MMA'da o'tkazgan 14 jangning barchasida g'alaba qozongan. Hamyurtimiz Mahmud Murodov esa faoliyati davomida MMA'da o'tkazgan janglarining soni 34 ta bo'lib, shulardan 26 tasini g'alaba qozongan bo'lsa, 8 ta jangda esa mag'lub bo'lgan. Xo'sh, yengilmas jangchi Ali Asqaf Qizriyevni qanday qilib mag'lub qilish mumkin degan savolga javob izlaymiz. Ali Asqaf Qizriyevning sport bazasi kurash va sambo bo'lganligi sababli Mahmud Murodovga dog'istonlik sportchini yengish oson bo'lmaydi. Chunki hamyurtimiz ko'proq stoykada jang o'tkazadi va ko'proq kurashdan himoyada bo'ladi. O'zbekistonlik ko'p sportchilar Mahmud Murodov Ali Asqafni faqat nokaut qilib yutish mumkinligini aytmoqda. Ba'zi bir sportsevar muxlislarimiz esa hamyurtimiz kurashdan himoyalanib faqat stoykada jang qilib ochkolar hisobiga ko'ra mag'lub etishni ta'kidlashmoqda. Sizning fikringizcha hamyurtimiz Mahmud Murodov Ali Asqaf Qizriyevni qaysi uslubda yengish mumkinligini kommentariyada yozib qoldiring. Shum bo'ladi kanalining ijodkorlari esa Mahmud Murodov Ali Asqaf Qizriyevni nokaut qilib g'alaba qozonadi degan fikrdamiz. Agar siz ham shu fikrda bo'lsangiz, bitta mushting like bosib qo'ying. Hammani qiziqtirgan savolga ham yetib keldik. Bu jang O'zbekistonning hech qaysi televideniyalarida jonli efirda olib berilmaydi. Shu sababli ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzilimizda sizlar uchun jonli efir olib beramiz. Telegram manzilimizga hoziroq o'ting va biz bilan birgalikda hamyurtimiz Mahmud Murodov jangini jonli efirda bepul mazza qilib tomosha qiling. Yana bir bor eslatib o'tamiz, jang 4 fevral kuni kechasi soat 2:00 dan so'ng boshlanadi. Bu vaqt O'zbekiston vaqti bilan, Moskva vaqti bilan esa kechasi 12:00 dan so'ng boshlanadi. Shum bo'ladi kanalning qaddi baland qadrdon akalari, qani hamyurtimiz Mahmud Murodovni qo'llab-quvvatlab kommentariyada omad Mahmud Murodov yoki olg'a O'zbekiston deb yozib qoldiring. Aziz va qadrli obunachilarim, bo'lganda ham hamyurtimiz Mahmud Murodovga omad tilagan holda videolikimizni yakunlasak, agarda sizga videolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Mahmud Murodovning zarbasi kabi bitta mushting like bosib qo'ying. Hali xonas kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisasi bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Pojďme ještě v rychlosti k oběma borcům. Vrhomodrem, zástupce UFK Bělovar Chorvatsko, 29 let, měří 180 cm, šampion VKF a profesionál chorvatské Croatian MMA League. Nastupuje ke svému 16. profesionálnímu MMA fightu, předchozích 15, 9 vítězství a 6 porážek. Vrhomodrem, Zoran Čoč! Jdeme na to. Jdeme na to. Přesně tak, titulový zápas před námi. A předposlední zápas, čili takzvaný Common Event Fight XFN trojky. Ano, druhý hlavní zápas, chcete-li. Dnes je těch termínů už díky UFC spoustu. A samozřejmě se to svým způsobem úspěšně kopíruje. Tak, ještě nezbytné poučení. Titulový zápas. Bilamizki, kanalimizda sportga qiziqadigan akalarimiz juda ko'p. Sizlarga ishonchli bo'lgan omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Kommentariyadagi silka orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan momaygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting va sizga va'da qilingan 3 million so'mgacha bonusni qo'lga kiriting. Tak. Trošku zběsilý ty přískoky tou hlavou dopředu od chorvatského bojovníka Zorana Duda. No. Pěkný low-kick. Tvrdý low-kick ze zadní nohy. Tvrdý, rychlý. Pěkně z ústupu, hezky si počkal. Dobře trefuje. Výborně trefuje z ústupu. A přesný rány, mach tam zrovna teď právě dává. A vidět, že dobře připravený, má to tam dobře načasovaný. Boxuje z toho ústupu, nechce se nechat zkrátit. Dobře čte vzdálenost, hlídá si to, dokáže najít místo, natrefovat.
Oj, tam byl trošku úder hlavou. Žicu, tako, uzmi mu nogu. Moraj ga ti ovu žicu, spuštaj se mu, uzmeš, ovdje, paze na kolino. Oba dve, kad ti približi nogu, poberi drugu. Uzmi mu i drugu nogu. No, Mach to ubránil. Oj, Murat tam hned zasadil tvrdý emfis. Tohle určitě není dobrá pozice pro Zorana, protože tady určitě Murat zkusí pár úderů a loktů, který právě už jste viděli. S tou hlavou opřenou v oklec jste kolikrát pak někam ani neuhnete. Tam můžete vidět od toho low kicku, to neskutečný, jeli to, co tam na tom stejně nabělo po jednom low kicku. A je vidět, že opravdu Šmatla má opravdu ránu. Nízký kolena od chorvatského bojovníka. No. Na vnitřní straně stehen. Oh, koleno, krátký koleno. Takový krátký, suchý, bych ho mohl říct. Na spodek. Druhý. A tady samozřejmě slyšíte support v hale pro Muradova. Tady výborný koleno. Tomáka hned zavřený zadním hákem. Slyšíme pokyny z rohu Macha, budeme zvědaví, jak to plnit. Pěkné, pozor! Pěkný úder na spodek. Nečekanej, střední ruky. Tak jsme dlouho neviděli tohle. To teda. Takový úder to nebyl, aby Chorvat využívá. Přesně tak. Času na zotavení. Tady je ten spodek, časovaný. Krásně, ten sednul pěkně. To, ale ne. To, ale. Zas takový úder na spodek to ne. Na rozkrok to nebyl, aby jsme museli. Nechceme křivdit zase samozřejmě Chorvatovi. Je možný, že třeba má horší suspenzor. Pokračujeme. Já myslím, že teď si to Vachto to ukončí. Jdeme po spodku, round kick. Chorvat marně hledá rozhodčího. Konec kola. Taky konci, to vypadalo, jako kdyby Chorvat bojoval o holý život. No. Nevím, co znamenal ten pohled na toho rozhodčího. Taky ne. Já vám si nekoukal na čas v hale. Ty jsi nekoukal na čas za náma v hale. Aha, je to možný. Možná... Tady ještě vidíme ten proskočený to koleno. Tady dobrý ten
z ústupu zvedák. Zvedák. Tady. To je to vypíchnutý koleno suchý. Jo, jo. Suchý. Suchý, krátký jsem říkal a tady ten spodek nepříjemný. Nápak protažený dlouhej. High kick, trefený high kick. Trefený skvěle. Stříhnutý, trefený high kick. Chybělo málo, aby trefil úder. Přesně tak. Mohlo být rozhodnuto. Jdeme do druhého kola. Tak, připravené druhé kolo. Protažený hák od Macha. Zadní trefená. Kick. Další low kick. Dobrá přední, hezky. Příští přední od Macha. Znova útok na břicho. Nějak nikam to nežene, čeká si na tu chvíli. Ví, že má všechny karty v rukou. Umí jak z ústupu trefovat, kontrolovat, kopat. Říkal si, jak stane Chorvat. Hezký spodek zase. No. Oj. Hák přes ruku. Zase to břicho, zase no. Přední spodek. Pokyn z rohu jasnej, zkus to břicho. Oh. A ten teda je to, ten byl hodně tvrdý. Kontra do low kicku, zadní rukou, zase... Opět ten spodek. Opět spodek, přední ruky. Ej, tohle už mohlo být vidět. Čo chýbalo? A by to možná ten spodek mohl zkusit nějakou fintou, naznačit pohyb a trošku si Chorvata otevřít. Ještě dvě minuty do konce, ale... Pěkný zvedák z ústupu, trefený, zavřený hákem. Sedla až k nám sem. No, přesně tak. Zaduněla. Mega.
Má minutu do konce druhého kola. Tak no, upřímně se nečekal, že se dostaneme do konce druhého. Kora začíná být nebezpečný svou houževnatostí. Ano. 30 sekund do konce, zaznělo taky z rohu. A Macho tu dá to, co měl a doručil na konci kola takedown. Si pojistil v podstatě výhru v tomto kole. Přesně tak. I když tam byla těch úderů tolik, že to kolo je... Hezký loket, pěkný loket, taky to zazvonilo až sem. Konec druhého kola. Krásný dva lokty do takedown a krásný dva lokty doručil. A tím je to tak na jednu branku samozřejmě. Tady pojďte se ještě podívat. Režie nám nabídla, tady pojede ten backfist. Stačilo 3 cm dolů a mohlo být konec. Byla to čistá brada. Tady ten round, ten tam taky se rozložil do toho boku. Zase spodek. Druhý round kick tvrdý. Tady asi není pochyb o tom, kdo tohle kolo připsal na svůj bodový lístek. Červený rok chce. Tak, jdeme do třetího kola. Uvidíme, co poradili Chorvatovi za taktiku. Přežít asi nejspíš. Tlačit, houževnatost, snažit se pracovat. Krásné sportovní gesto opět. Výborně, jdeme na to. Mach by neměl polevit v ostražitosti. No, jako máš pravdu v tom, že on má taky hodně nekoordinovaný údery, takový nečitelný. Nerytmický, nedá se to vyčíst z toho rytmu. Ten spodek. A výborně naskočený koleno. Skoro, že netrefil Mach. Akorát chybělo pár centiáčků. Ale jak říkáš ty, on až tím takovým tím únavným tlakem, bez ničeho, sice bez úderu, ale furt se snaží. Nečekaný. Machmut má dobře načasovaný ty údery, ale občas po těch kombinacích nevrací ruce zpátky a párkrát už se mu to vymstilo. Ano, Chorvat jde dobře, no dobře, se nedá říct dobře, ale vydrží přes úder a právě to nevracení těch rukou způsobuje to, že tam padají čistý údery. Je to tak. Je to poslední kolo. Zápas je na 3x5 minut. Já jsem právě koukal, jestli není na 5. Jako titulový zápas, jako ne, titulový zápas na 3x5. Jdeme do posledního kola. Zatím budeme v půlce třetího kola. Dobrá práce loktů na zemi od Macha.
noge unutra. Tako je, rastegni ga, razvuci ga, makni ga od sebe. Navuci ga, spoj si ruke i zaliđanje. Ima práce v základním gardu od Macha. Dvě minuty do konce. Minuta 40 do konce. Premi správně postavil Vašek. Napad do postoje. Pokračujeme. Chorvat stále jde dopředu. Už nakoupil hodně a jde pořád. Tomu bude zvonit hlava ještě na hranici. Učet lovišť. Ze Slovenskem. Ano. 30 sekund do konce. Tady zkusil Mak propálit ten zvedák, ale pak tam už zkusil koleno. Padal jako čistý, ale pro vás stále stojí. Naskočený koleno. Mach má jednoznačně nabodovaný. Zápas končí, vypadá to na body. A ještě na ručo takedown. Tohle byl trošku tuhý oříšek pro Macha. Typoval jsem, že nedojdeme do konce zápasu. Já jsem typoval teda upřímně, že na začátku druhého, že to přijde, ale jsem překvapený jsem, že to 3-0 na body. Poprosíme i Macha rozstředu. Obhajuje titul šampiona. A vítězem a novým držitelem pásu XFN se stává Mahmúd Muradov! Neseš si pás XFN. Tak jsme zvědaví, jestli se dozvíme něco i o budoucí smlouvě Macha. Jak jsme avizovali. Asi z důvodu zranění prostě nebyl schopen nastoupit. Takže myslíš si, že se s ním v budoucnu setkáš? Asi bys rád. Dobrý večer vám všem přeju. Hezký večer, děkuju všem, kdo tady fandí nám, ne mně, možná. Všichni vám děkuju moc, že jste přišli. Děkuju moc Petru Károšovi, organizátorům. A chci poděkovat moc svým týmu. MMA SK Monster, Petr Monster Kníže, MMA Anko z Poznaň, Karlovi, Lukášovi Bartovi, svým sponzorům. Moc děkuju doktorovi, Plaky tě nezapomněl. Prosím vás, Goldfingers, děkuji moc Tomáše. Vizáři de Paris, Slavek, Tomáš, Luxus Car, Best Cars. Všem moc děkuju, kluci. Bez vás já by tady nebyl. Díky vám, že já jezdím po světě, cvičím poctivě, ale neudělal jsem hezký zápas dneska. A moc děkuji všem za podporu. Díky moc, kluci. Díky. Koho zapomněl, omluvám se. Feed Pro taky děkuji moc. Celému svému týmu. Děkuji moc Karlovi. Všem děkuji moc. Všem spasíba, že přišli, spasíba všem.